Zdravíme všechny basketbalové fanoušky. Dnes v našem seriálu rozhovoru máme hlavního trenéra našeho klubu a od 1.4. nově i sportovního ředitele, pana Lubomíra Ružičku. Zdravím tě, Lubomíra. Také zdravím všechny fanoušky speciálně brněnského basketbalu a děkuji za pozvání k tomuto rozhovoru. Fanoušci o tobě určitě ví hodně věcí, co se týká tvé kariéry, ale kdyby se měl představit trošku tak lidsky, kdo to je Lubomír Ružička? Profesionální trenér basketbalu, otec 7,5leté dcerky a velký fanoušek sportu. Asi tak ve zkratce bych se představil. Který sport máš kromě basketbalu nejraději? Mám rád hodně fotbal. Mám rád fotbal na všech úrovních. Rád ho sleduju. Dneska se těším na zápas Zbrojovky proti Žižkou. A mám rád ale veškerý sport. Rád aktivně provozuju zimní sporty. Do 13 let jsem i závodně lyžoval, což se moc neví. Ve sezdovém lyžování vlastně moji rodiče byli trenéři lyžování, nebo mamka pořád je. A co dál? Asi tenis ještě mám hodně rád, takže takhle asi z toho výčtu. Když jsi závodně lyžoval, tak nějaký tvůj největší úspěch? A já si myslím, že jsem nějakých těch předžácích byl asi 8. v republice nebo něco takového, ale pro kluka z Pardubic, který neměl možnost trénovat hnedka po škole, ale vlastně trénoval jsem pátek až neděle, kdy většinou pátky už jsem nechodil do školy, jestli mě rodiče cukali ze školy, tak abych mohl jezdit lyžovat. Ale potom v 9 letech jsem kombinoval oba dva sporty, jak basket, tak lyžování, a postupně začal vítězit v mém srdci basketbal a pak jsem to vlastně upozornil. Když přejdeme k tvému příchodu do Brna, zítra nebo teď někdy to bude přesně rok, co jsi podepsal smlouvu, říkám to správně. Včera to byl rok. Jak bys si zhodnotil ten rok u brněnského basketbalu? Nebo celkově rok, který si prožil v Brně, nemusí to být jen čistě sportovně, ale... Tak pro mě osobně ten rok byl velmi kolísavý, co se týče toho dění kolem basketu, protože samozřejmě všichni víme, že na začátku sezóny se nám nedařilo. Neměli jsme konsolidovaný kádr, dělali jsme spoustu změn na soupisce, ale postupem času si myslím, že jak tým, tak i klub začal jít správným směrem. Takže pro mě ten rok byl zakončený obrovsky pozbudivýma vizema do budoucna a pro mě to byl poznávací rok Brna obecně, lidí v brněnském sportu, nejenom v basketbalu, ale i v jiných kolektivech. A pro mě to byl inspirující rok, z kterého si chci říct co nejvíc do dalších sezon, tady co nás v Brně čekají. Co se týče osobní stránky života, tak pro mě Brno skvělé město. Musím říct, že mě opravdu až teda na dopravu mě Brno baví a je to skvělý, protože mám vlastně hodinu nebo hodinu 20 cesty odsaď dceru, takže je to i příjemnější, než například, když jsem měl angažmá v Nymburce a musel jsem za ně 4,5 hodiny zpátky, tak člověk strávil vlastně v ten jeden den 9 hodin v autě, takže tady to je mnohem příjemnější změna. Dobře, a když přejdeme vlastně k tvé roli trenéra v Brně, ty jsi předtím byl zvyklý hrát na předních příčkách, ať už to bylo v Nymburku, v Prostějově nebo ve Svitavách, tam si také byl většinou v playoff a najednou si šel do týmu, který nebyl zvyklý na výsluní. Počítal jsi s tím, že se nebude tolik dařit třeba? Já jsem to někde řekl před nějakým rozhovoru před sezonou, že si myslím, že jsme tak tým pohybující se kolem 9. a 10. místa, což byl realistický obraz, který jsem viděl a vnímal. To, že samozřejmě ten start nebyl optimální, je zapříčiněno z několika jasných obecných faktorů. Změna trenéra, změna vlastně herní kultury, obecně zavedení některých pravidel, na které tady hráči vůbec nebyli zvyklí. A zároveň nám nepomohl odchod Richie Kernera, což měl být náš nejnosnější hráč, a nám se ho nepodařilo vlastně do prosince nahradit. A až pak příchodem Davila Robyho a Kuby Krakoviče jsem najednou poznal, že začínáme mít herní tvář, že začínáme být tým, který má vítěznou mentalitu, a to nám extrémně pomohlo. Takže příchod těchto dvou hráčů, abych to právě rozdělil tu sezonu do dvou rovin. Co se týče toho angažma jako takového a pocity, já to nevnímám. Já vnímám vždycky u toho klubu, co ten klub chce, na co má,
a podle toho se snažím jakoby zařídit. Takže to, že hrajete třeba spodek tabulky, neznamená, že by samozřejmě vždycky chcete vyhrávat, chcete být ve špičce, ale musíte brát prostě realisticky to, na co vlastně ten klub například ekonomicky má nebo nemá, a snažit se každý jednotlivý den, aby ten klub prostě napředoval, nebo já nevím, jak to říct lépe česky, aby ten klub prostě se posouval s nějakou vizí a s nějakou filozofií. To je asi tak. Když jsi zmínil, že jsi zavedl nová pravidla, na které nebyli hráči zvyklí, můžeš být konkrétní, nebo to je věc kabiny, kterou nechceš? Já můžu být konkrétní, já myslím, že tady nebyli hráči třeba zvyklí na tolik herních pravidel, protože zejména obranných pravidel, myslím si, že nebyli zvyklí na kratší tréninkové jednotky ve větší intenzitě. Nejsem zastáncem dlouhých tréninků, dvouhodinových tréninků, naopak mám rád kratší svížný tréninky. A určitě nebyli zvyklí z náročností, co po nich bude vyžadováno. Bohužel prostě párkrát jsem pochopil, že ti hráči někteří prostě na to bohužel nemají. A někteří na to mají, ale ten svůj potenciál zatím nedokáží přetavit třeba z tréninkový píle a z tréninkového úsilí konkrétně na zápas, na ten zápasový výkon. Ale to je prostě všechno o procesu a o práci, takže to chce nějaký čas, ale neříkám to vůbec jako nějaký alibista, nikdy jsem alibista nebyl, prostě měli jsme sérii špatnou, ten klub jako takovej nebyl nejlépe, co si budeme nalhávat, ale myslím si, že spousta věcí, která se zreorganizovala, spousta věcí, která se zavedla a která budou i následovat do budoucnosti, tak jsou prostě nastaveny správným směrem a je to přesně to zavazující a motivující, o čem jsem mluvil před chvílí. A ty bys měl vypíchnout takovou nějakou jednu nejdůležitější klíčovou věc, kterou si jako trenér u brněnského týmu změnil, nebo vize, kterou razíš s tím týmem? Asi jako týmová kultura, aby ti kluci, oni mají velmi dobrý vztah mezi sebou, ale spíš mě jako zaráželo to, že to, co jsem znal z předchozích angažmá, ať už to bylo ve Svitavách nebo v Nymburce, aby ti hráči spolu žili i mimo palubovky. Aby se zaměřili nad tím, že vlastně basket a ta práce, která je tady na palubovce, je jedna věc, ale mimo palubovku musí mít k sobě i mnohem blíž, protože pak to jsou schopni přetavit právě na tom hřišti. Proto je třeba Opava tam, kde je, protože ti hráči prostě jsou soudržní, jsou spolu dlouhý roky. Proto třeba o Nymburce se říká, že tam je jako komunita silná těch hráčů, protože se prostě ti hráči vlastně navštěvují, mají spolu jako vztah i mimo palubovku a znají se partnerky a rodiny se podporují, takže pak samozřejmě ti hráči drží víc při spolu při zápase. A myslím, že se ti to podařilo prosadit tady v Brně? Zlepšila se v tomhle směru kabina? Já myslím, že jo. A hodně tomu pomohl i příchod právě Kuby Krakoviče, který je přesně v tom věku, kdy jde sám příkladem pro ostatní hráče. 100% můžu potvrdit i Honza Kozina, jakým způsobem se o sebe starají, jakým způsobem trénují. A to je to, co pak ti mladší nebo ti jiní hráči si musí od nich brát a vzít a vlastně se tomu přizpůsobit. Když se vrátíme ke Kubovi Krakovičovi a Davelovi Robim, ty jsi už to zmínil, po jejich příchodu se vlastně celý tým zvedl. V čem vidíš, že tomu týmu takhle pomohli? Tak Kuba svojí bojovností, svýma zkušenostma a svým důrazem, co se bavíme o věcech, které jsou jako zavedené na té palubovce, ale zároveň i v šatně, kdy vlastně byla jasně daná hierarchie, hráč, který má prostor mluvit k hráčům, ví, co říct, ví, jakým způsobem namotivovat, anebo naopak zase někdy hráče uklidnit. Přesně si pamatuju jeden moment v nějakém zápase a dvojky, jindy, kdy my jsme byli za stavu minus 6, minus 8, tak jsme dávali hlavy dole a naopak teďka po příchodu Davela nebo právě Kuby, tak oni dokázali udržet koncentraci i v momentech, kdy se nedařilo. A najednou se stávalo, že jsme vozili výhry zvenku, měli jsme sérii 5 vítězství před koronou a najednou jste viděli úplně jiný tým, takže v tomhle tom oba dva velmi pomohli. Když si vezmeme Davela Robiho, tak on vlastně v Brně hrál druhou sezónu a v té první měl poměrně kolísavé výkony, co se týká počtu bodů, které měl zápasy, měl silné zápasy, ale pak měl kolikrát třeba 2-3 zápasy, kdy se mu nedařilo.
ale letos přišel do Brna v podstatě až na ten snad jeho první nebo druhý zápas, který byl hned po příletu, tak se mu enormně dařilo, dával body, byl oporou týmu. V čem vidíš tady toho, tu změnu jeho herní? Protože ho trénoval jiný trenér. Protože když vezmete hráče typu Davila Robiho a nedáte mu dostatečný počet míčů v útočných kombinacích nebo systémech, tak vlastně ho nemůžete mít v rohu a čekat, aby čekal na střel. On není střelec. I přesto, že má velmi dobrý procento střelby, ale je to hráč, který přišel z nějakého programu. Přišel z programu univerzity, kde on byl jako swingman, jako hráč, který tvořil a měl častokrát míč v ruce. A dělal to decision making, to rozhodnutí o tom, jakým způsobem se bude útočit na ten koš, jestli on bude ten spolupracující s pivotmanem, nebo jestli bude ten, co kikuje přihrávku do rohu. Znamená, že vyhazuje míč z vnitřního prostoru. A vlastně v tom on najednou dostal obrovskou volnost v té hře a pochopil vlastně tu moji filozofii, co se o něm chce, co se po něm chce. A potom to vidíte, že najednou tomu hráči naroste obrovský sebevědomí a vlastně vám tak jako rozkvete před očima, protože mu vlastně necháte to jeho DNA. Zatímco tu sezonu předtím tady měl k sobě dva hráče, kteří měli hodně držení míč v ruce, což byl Jeremy Geiger, který hodně spolupracoval s pivotmanem, teď mě pomožte, s Reggie Keely. A vlastně on byl schovaný za nima. On byl až ten třetí do party, který neměl moc míčů a vlastně co si neuhrál sám, tak to neměl. A naopak teďka my jsme tady měli zkušenýho Briana Smitsona, který věděl, jakým způsobem Davila řídit, věděl, jak mu předat moji filozofii, protože Brian byl ten, který už pode mnou předtím odehrál ve Svitavách dvě sezony, takže si myslím, že tohle skloubení bylo optimální a jsem za to rád, že nám ta spolupráce také vyhovovala. Je pravda, že letos bylo vidět, že Davil prostě tím basketbalem se baví, že tím žije. Jo, když to loni, jak jsi zmínil, no, tam se kolikrát utápil v těch zápasech. Jo, je to tak, ale zase musíme říct, že byl rok starší, zkušenější, přechod určitě do jiné kultury. Druhý rok v Evropě. Mezi Memphisem, kdo nebyl v Memphisu, tak nemůže vědět, že tam je to velmi složitý na život. Ty jsi byl v Memphisu? Nebyl jsem v Memphisu, ale byl jsem v jiných částech Ameriky a byl jsem tam docela dost a vím, z jakých poměrů Davil pochází a vím, jak je tady šťastný v Brně, takže i pro něj to musel být ten první rok velký kulturní šok. Chtěl bys Davila i další sezónu v týmu? Jednoznačně předesílám, že ano, jsme v kontaktu a já doufám a pevně věřím, že do několika málo dní budeme moc oznámit to, že Davil Roby pokračuje, ale samozřejmě vše ještě závisí od spousty detailů a jednání. Ty jsi v průběhu sezóny, zrovna v období, kdy se nám moc nedařilo, tak dal šanci mladému Kubovi Nečasovi. To byl vlastně druhý nejmladší hráč v historii české ligy, co nastoupil, když pomineme Tomáše Satoranského. Nebyl to z tvé strany příliš velký risk vlastně v době, kdy se nedaří tam dát neskušenýho mladíka, nebo co tě k tomu vedlo? Tak já myslím, že on nastoupil v lednovém utkání doma proti Děčínu v době, kdy my jsme měli hodně zraněných hráčů a zároveň jsem chtěl udělat takovou message a zprávu pro všechny brněnský mládežníky, že je tady Čech trenér, ne cizinec, ale Čech trenér, který mu záleží na mladých hráčích. Myslím si, že je to taková moje vizitka, že vždycky jsem dával velkou šanci a příležitost českým mladým hráčům, pokud si to ti hráči zasloužili. Nikdo to nedostával za to, že je mladý, ale za to, že v něm jsem něco viděl a zároveň ten hráč byl správně charakterově nastavený. A Kuba tu ten prostor dostal, protože jsem ho viděl v předchozích zápasech, ať už extraligy U17 nebo do dostanecké ligy U19 a samozřejmě znal jsem ho už i předtím z evropského šampionátu U16. A viděl jsem v něm obrovský potenciál. A myslím si, že je škoda, že poté on měl nabitý program v rámci mládežnické složky a zároveň pak jel na týden do Chicaga na nějakou herní praxi po Spojených státech a pak se vrátil a byl nemocný. Takže jsme tu spolupráci jakoby teď navázali zpětně až po tom 20. dubnu. Ale k němu jenom můžu říct, že si myslím, že pokud bude pevný zdraví a bude
na sobě dál pracovat a makat, jakože chce, tak si myslím, že ho čeká výborná, výborná kariéra. Když se ještě vrátíme k té smolné sérii, to bylo myslím 11 nebo 12 proher v řadě, co může trenér v takové situaci dělat s tím týmem? Já myslím, že v první řadě musí být konzistentní v rámci svých pravidel, že nemůžete každý týden měnit obranný pravidla a úplně to rozkopávat a pořád ne, naopak musíte striktně dodržovat tu svoji filozofii, ale zároveň musíte se snažit hráče pozbuzovat a zároveň řešit malý problémy, protože z malých problémů vždycky můžou být velký problémy. Pak se občas stanou takové situace, že musíte i vybouchnout, ale to vybouchnutí musí mít opodstatněnou prostě podmíněnou složku, což znamená, že vy víte, na co útočíte, jestli útočíte na rácio nebo emoci. Na ty dvě složky, emoční a racionální. A já vždycky chci, aby moji hráči pracovali v té víc emoční, aby měli rádi to město, za který hrajou, ten klub, ten brand tady, co mají, ten sport, co dělají, aby to dělali s určitou emocí a nedělali to jenom z podstaty nějaký jejich setrvačnosti nebo toho, že žijou v nějaké komfortní zóně a nechtějí z ní vystoupit. Moje zkušenost je taková, že ti nejlepší hráči, kteří jsou, tak neustále jsou motivováni něco dokázat a nejde jim primárně o to racionální uvažování, teď mám kontrakt a jsem profesionální sportovec. A to si myslím, že jsem se snažil během té série po porážek jim pořád jako připomínat, proč tady hraju za to Brno a že se to určitě změní a že nejsme zase až tak špatný tým, ale samozřejmě vždycky, když se vám nedaří, tak poznáte vlastně charaktery jednotlivců, vystoupí ty hráči, o kterým opravdu jde o to a ti naopak, co k tomu nemají třeba takový vztah, tak vlastně se ukáže, že vlastně to jsou hráči, s kterými pak třeba nechcete už jako dál do budoucna pracovat. A je někdo z hráčů, kdo tě překvapil v tomhle směru, že vystoupil v té krizi, jak jsi zmínil? Strašně mě potěšil Honza Kozina, jakým způsobem pracoval, hrál, vlastně prakticky 3 měsíce hrál s prasknutým meniskem, což je velmi bolestivý. Já sám jsem mu vždycky říkal, že jakmile řekne stop a už řekne jdu na operaci, takže mu jsem schopný hnedka vlastně do druhého dne zařídit veškerý servis. Ale on prostě viděl, že teď by to bylo z jeho strany asi neférový vůči týmu, i přesto, že by mohl říct, mám zranění a prostě teď je to na vázoši, tak naopak se snažil pořád neustále pracovat jako správný kapitán, ať už na hřišti nebo mimo hřiště a myslím si, že on mě vlastně přesvědčil o tom, že jsme s ním prodloužili smlouvu o 2 roky a nakonec to i přetavil v dobrý výkony právě někdy kolem toho prosince, předrod prosince, ledna, vlastně poslední prosincový zápas v Kolíně nám vyhrál. Takže určitě bych zmínil jednoznačně Honzu. Určitě taky dalšího hráče, kterého chci zmínit, je Lukáš Tegbauer, že neustále makal každý trénink a chtěl zlepšovat sám sebe, třeba na obranné polovině, protože obrana nebyla nikdy jeho silná stránka. A když si vzpomenu na tom, že na začátku sezóny neměl jediný doskok a prostě hráč sice menšího vzrůstu na podkošový pozici 4, ale pak zase ty výkony gradovaly a vlastně jeho výkonnost nás taky posouvala k tomu, že jsme pak měli 3 prosincové výhry v řadě, prohra tady se Svitavama v obod, který byli v té době 3. v tabulce. Takže tady ti 2 hráči, ale já bych nerad někoho zapomněl to teďka. Ne, já jsem myslel, že to tě vyloženě jako překvapil, jak jsi mluvil o tom, že v těch krizových situacích poznáš ty lídry, kteří vystoupili. A když půjdeme Honzovi Kozinovi, sledoval jsi jeho cestu v kooperativa One on One Challenge? Sledoval jsem, držel jsem palce, pozbuzoval jsem ho, psal jsem mu i vždycky před nějakým tím kolem. A mrzelo mě, že se nedostal na bednu. Ne ani tak kvůli té finanční stránce, i když ta by byla samozřejmě pro něj asi příjemná, protože ho čeká svatba, ale tak takový je sport a já myslím, že skvěle reprezentoval brněnský basket a jsem za to rád a jsem mu za to gratuloval. Po sezóně ty jsi vlastně přešel kromě trenéra i do funkce sportovního ředitele.
Můžeš nám nějak v kostce popsat, co vše je teď tvou náplní práce, kromě trénování kluku? Je to dost. Je to hodně. Já musím říct, že ta funkce, ona je vlastně spojitá. Je to normální všude v západní Evropě, že vlastně trenéři jsou manažeři. Vlastně i ve fotbale v Anglii vlastně neoslovují trenér, ale oslovují manažer, protože samozřejmě vy musíte komunikovat zejména s majiteli ohledně budování efektivního týmu pro další sezónu. To znamená, musíte si určit strategii, filozofii, s jakou budete příští rok skládat ten kádr. A ta moje třeba filozofie je, aby tady byl kádr střednědobý, to znamená hráči se smlouvami 2 až 3 roky, ne aby jsme každý rok fluktuovali počty hráčů, proto třeba teďka můžu říct, že Davel Roby má od nás nabídku smlouvy na 2 roky. Přivedli jsme Viktora Pulpána minimálně na 3 roky nebo maximálně na 3 roky. Přepodepsali jsme Radka Farskýho, s Kubou Kratkovičem jsme se vlastně domluvili už v tom prosinci na střednědobý smlouvě, takže pokud chcete být úspěšný, tak si musíte určit cíl, ale po té cestě musíte jít jako všichni společně. A proto ta moje funkce je právě v tomhletom komunikovat s hráči, s managementem, s vedením klubu, s majiteli a zároveň s hráčskými agenty, tak, aby všechno zapadalo. Co se týče dalších věcí, tak samozřejmě jsem si vzal trošku za vlastní pomoc brněnské mládeži, která je velmi dobrá. To ti lidé ještě v Brně nevědí. Oni to vědí, ale málo o tom mluví. Je velmi dobrá, a je úplně jedno, jestli to je na úrovni nejvyšších soutěží mládežnických nebo i těch nejnižších, ale tady obrovský kvantum sportujících dětí, ať už chlapců nebo holek. A já jediný, co tak se snažím přes své kontakty prostě pomoci k tomu, aby tady všechny složky mládežnické byly naplno uspokojeny ve svých vizích, ať už je to hobby basket, nebo výkonnostní basketbal. Nechci říkat vrcholový, protože ten vrcholový je až v